Tak čau lidi, já se hlásím po delší době. Jsem tady zpátky ve svém království, ale to neznamená, že jsem se tady nastěhoval zpátky. Akorát je tady nastěhovaný Drišťák, jako každou zimu. Jsem přestěhovaný na nové dílně. Tu vám brzo ukážu. Jo, je to v Ostravě zase, kousek dál, tam staré jsem se musel stěhovat. Protože se mě hodně lidí ptá, skrz toho, že potřebovali už místo pro svoje jakoby nějaké věci tam, ta firma. Takže proto jsem se stěhoval do jiných prostor, které nejsou úplně mega velké. Na servis to stačí, ale na dělání kolem drišťáka a tak dál, prostor tam moc na to není. Tam něco rozdělat a nechat tak stát a robit dál. A jakože prostory jsou stejně velké metrážově, jako jsem měl to, akorát to není tak otevřené, je tam zvlášť kancel, sprcha, záchod, půdní prostor a my jsou vlastně vevnitř na dva zvedáky, to vám potom ukážu. No, každopádně, dneska máme březen, myslím 17, 18, něco tak, ne, hovno, 9, včera bylo mdž, takže dneska máme 9. A já jsem tady. Už jsem několikrát říkal, že tuhle sezonu úplně vynechám, ale chtěl bych aspoň se jen tak někde podívat, třeba auto vystavit nebo udělat nějaký prostě nějakou show nebo něco. Protože mi to určitě bude chybět. Takže jsem se rozhodl to trošku jakoby zkulturnit to auto, tady jsem to dával trošku dokupy. Tady mě nabral Danek na Benešově. Ale bylo to jen tak takový ťukaneček, to vám stříhnu videjko. Aj, a je tam, vole. Já jsem si to myslel, že jsem a světlo v piči. Aj. Ajajaj! Asi dobré. No a tak jsem to trošku porovnal, ten blatník, nebudu ho měnit prostě. Jsem ho trošku vytáhnul, světlo, jebat. Každý škrabanec na tomhle autě je prostě vzpomínka na něco. Tak jak vzadu díra od Renka na Příbram, tak tady to na natačení s Psychorajmem na Benešově. No a jak se můžete podívat, tak tam je zpátky díra, kterou jsem předtím zadělával. A tam je výfuk, což znamená, že předělávám výfuk z kapoty. Nechtěl jsem to kvůli bezpečnosti nějaké a vlastně když prší, je to prý na hovno, že tam ta voda teče, takže vymyslet něco, prostě zakrývat to a tak dál. No, ale když prší, tak já ani nejezdím nějak extra, protože když vím, že má začít jako nějak chcát, prostě tak na akci ani nejedu. Do auta mi teče. Jo, není to na ježdění prostě v mokru nějak extra. Samozřejmě, když přijde nějaká bouřka, prostě bohužel. No a tím, že bych chtěl jezdit jakoby na ty akce, na nějaké ty show a takové, tak chci to dělat trošku větší bordel, protože tak moc to bylo pěkně tiché, když jsem tomu šlapnul, jo, něco šlo slyšet, ale furt to není tak agresivní, jak ten výfuk z kapoty, takže to teďkom předělám. Vlastně tu střední část a zadní nechám tak, jak je, předělám jenom ten předek, ten se dá potom zase kdykoliv předělat zpátky, jsou to, já nevím, 2-3 sváry prostě, jo, tam není nic složitého. Já to vlastně tady za tou lambdou to říznu, to otočím, tam to říznu, otočím to a budu to tahat tady nahoru, jo, takže říkám, není to nic extra. Zabere mi to tak 2 hodiny práce, si myslím. Chtěl jsem to udělat jakoby
že si objednám trubku a budu mít to i to, ale na druhou stranu trubka 70, v které to mám, stojí tybudo 12. Včera jsem zjistil, že ani pořádně nejde objednat nikde, takže to je 12 plus webband, to máš 5 kilčo plus matka na lambdu, kterou tam navaříš, to máš, já nevím, další 200. No a oplet, že druhé je blablabla, hovna, no takže jsem se rozhodl prostě, že to fouknu, že to říznu a prostě bude to takhle, no. Možná příště až fakt jako třeba seženu nějakou trubku nebo prostě někde bude ležet, ale už to ten zadek jsem dělal ze staré, protože říkám, stojí to granát, když to chceš mít té 70 a jsou to zbytečné prachy, nechci do toho vážit prostě nějaké lové. A nechci ani právě valit peníze nějak do závodu nebo takhle. Možná bych chtěl jeden závod za tuhle sezonu si odjet, ale říkám jinak prostě nějaké ty dobročinné, nějaké prostě jo, tam bude vidle Akary nebo prostě něco takového, jo, uvidíme, co kde bude. Snažím se zjistit nějaké akce, prostě co jsou v okolí, jestli tam náhodou třeba nechcou to tam, ať tam auto zajezdí nebo takhle, takže uvidíme, jo. No, není problém napsat klukům spame Ostrava a prostě tím je dopraví všude, kde si přeju vlastně skoro, takže velké díky jim a tak. Takže jdu sundat ten výfuk a pak vám ukážu, jak jsem to teda vymyslel. Tak, výfuč je dole. Je to fakt jakoby pořádný macek. Prostě černý jak úhel vevnitř. Asi moc bohaté. To je ta druhá část, ta vede až tam. Tak říkám, to se schová. Tu se to fajtne. A předělá se to nahoru, a ten webán se schová taky. Stejně jsem tam měl moc blízko káry, takže bych to stejně časem chtěl předělávat. Nic, auto si můžu dát dolů. Mám si tady zpátky spěru. A bude se toto, aspoň to zase bude o něco lehčí. Takže to poletí, ne. Vidět, to má ještě o půl tuny výzbu, to kurva, to letí jak splašené, hej, teďko. Dobré, to je moc dobré, jako to turbo mě baví. Doufám, že to ještě chvilku nějak vydrží. Dobré to je. Nic. Pokračuju dál. A tady jsem vlastně sundal ještě ten nápis Race the Streets, protože byl celý taky, už se odlepoval a tak, tak jsem tam dal pár nalepek, tam máme Dodge Garage, chaliska moje, od chaliska nějaké ty a tady mám ještě nějaké nalepky, které půjdu ještě na zadní okno, zase Dodge Garage, půjdu pěkně po doktora a chalisko půjde někde do prostoru, takže protože čím víc nalepek, tím víc power. Jedna taková věc, když jsem auto spustil dolů z vedaku, tak jsem tady zpátky ten šroub nemohl dát ani za boha. Jakmile jsem ho trošku přizvedl, už to dělat nebudu, protože jsem rád, že tam je, tak ten šroub tam normálně, ne normálně, úplně volně, ale nasadil jsem ho tam. Když to auto bylo úplně zvedle, tak jsem ho tak vyndal, že tím, jak jsem ho spustil, ten klubok udělal tohle. Takže na něco ty spěry fakt jsou jako funguje to si myslím tak, jak má. Prostě nekroutí se ta kara. A není to tím, že to je ořezaný tady kus plechu si myslím, to je blbost. Ale prostě celkově to prostě pracuje. Jo. Takže určitě spěra nesmí chybět na žádném závodňáku. Za mě aspoň. Konec hlašení. Jen takové informativní věci, co se týče mého zavodňáka. Bežbar, úplně luxusní věc, máš auto nízké, nedáš tam nízký zvedák,
vezmeš malý zvedaček nebo prostě jakýkoliv. Za ten bežbar si ho přizvedneš, když kolo ve vzduchu, drží to. Je to bežbar, myslím, z All Four. A není to žádná tenká sračka, co se tady prodává občas, co prodávají jiní, třeba z Polska. Ale je to prostě kus železa a je to pecka. Ten zadek, ten mám dělaný. Uvažuju, že si tam udělám časem. Že časem, až se mi teda moc bude chtít. Se uvidí všecko, protože bych chtěla i rám asi. Jako to je roboty a roboty. Ale chtěl bych říznout ty dva nosy a dát tady si, koupit si tu klec a udělat si tady tu klec, protože je to daleko lepší. Udělám si nějaké deformační zóny na té kleci, takže se, jak to má Vítě nebo někdo, že se stříhne šroub prostě, předěláš a jedeš dál, když něco trefíš. Jo, a protože už ten zadek je takovej, hlavně tady ta část je pokřivená, tam to dostala tež pár bomb. A říkám, tu se zřízne ten nos, tak jak to mají kluci ostatní. A jedeš. Jo. Jo, Vosa, to jsem ještě nedovařil, jebu na to. Zatím to vůbec ničemu nevadí. Já to si říkám, že to mám takové nějaké pokřivené. Ale to asi není nic. No, ten zadek už vypadá trošku jetě. A taky, je tu spěra, ať to drží. Takže, já mám hotovo. Komínek na místě, nalepka hýr. Jsem zvědavý, jak tam vydrží. A vypadá to takhle. Je to pěkně opletené spony. Trošku jsem to zastříknul, protože už lezla ta černá barva ven. Tak uvidíme. Lambda tam je. Drže to drží, i když ta spona je čínská mrcha. Uvidíme, jak se to zahřeje. No. A bejfuček je. Hotoj. No a já se teď pouštím ještě do toho předního narazníku, trošku dám do kupy. To vám potom ukážu, jako to vyzerá. Tak zatěl. Tak, já to teď potichu startnu, protože rodiče nahoře mají odpolední siestu. Chci to posunout kousek dozadu. Když to bude... Kurva. Do prdele. Jej, to se může stát jenom mě, volat. Koza debilní. Když to bude kravál. Když to bude kravál od mamky. Je to rozdíl. Nárazníček. Tak, jsem se tady uklidit teďkom trošku. Ha. Viděli jste asi už záběr, že auto je ready. Celkem to už sedí. Jsem trošku zastříkal, zašil, klasika. A nalepil pár šedých nalepek, protože
Bílé hvězdičky už nemám, zbyly mi ještě šedé. Šedé jsou vlastně i tam na té straně, kde to bylo nabourané. Takže ty bourané strany spravuju šedýma hvězdičkama. No. A to bylo asi k tomu videjku vše. Já to tady zabalím a pofičím ještě na rodinnou slavičku, jako menší. A zítra jdu chytat ryby. No, jo. Začal jsem chytat ryby a chytám ryby. Nic. Vidíme se u dalšího videjka asi. A doufám, že už vás teda konečně ukážu tu dílnu, ale chci najet fačkem na dílnu a říct taky něco k fačku, ale zatím na to nebyl čas, takže jsem tam právě ani nic netočil. Nechci tam točit video jenom o tom, že jsem prostě na nové dílně. Takže asi tak, ale měl bych mít teď pomalu už držáky na to zadní napravu. S Koudím jsem se domlouval, jsem to mal nějakou kamoše. Takže budem dělat držáky a budem tam dávat nový podvozek, který budu muset ještě objednat. A je fačko kompletně pojízdné. V dubnu mám i technickou. Takže tak, s fačkem se bude jezdit po srazech. Takže dneska komínek, přední narazník, auto zkontrolované, jakž tak, mělo by být ready na nějaké to šaškování. Takže uvidíme, co to vydrží dál. Nic, dávám to pod plachtu a fičím. Tak se zatím mějte a čaute.